blázen jako tvoje máma. Dvě kostky. Helikoptéra. Apache AH 64. Trochu vody. Kapku jako vždycky. Raketa. Řízená střela. Hellfire. Takhle je dobrý. Perfekt. Včera jsem jim půjčil Dostojevského. Chtěl jsem, aby Marie přečetla dětem tu pasáž, jak Nastasia Filipovna spálí v krbu 1000 rublů jako odpověď Rogožinovi na to, že si chce koupit. 1000 rublů do ohně. Nejste ničím vina, Nastasio Filipovno. Miluji vás. Někdy člověk sní tak moc, že se dopustí hříchu. Škoda. To už jim Marie nebude předčítat z Dostojevského. To je smutný. Já to nezvládnu. Je to na tebe moc silný? Dáš ještě jednu? Chtěla jsem vám říct, nebo se zeptat. Kdo říct? Už jste někoho zabil? Já jo. Je to jako s pistáciem a jak jenom začneš, tak nemůžeš přestat. Zabral jsem 8. To je to samý. Kolik? Nevím. Nevěřím. Někdy mi hlava vybuchne jak elektrický jistič. Jaký to je? Nevím. Zase dvě kostky. Nikdy nevíc. Jinak zabiješ chuť a raky. Jaký to je zabíjet? Vždycky, když jsem střílel, tak jsem zadal oči. Viděl jsem tmu spoustu tmy. Smrt je jednoduchá jako pistácie. Mám moc rád tvůj mámu. Když jsem Carmen poznal, tak tančila na terase hotelu v Bejrutu. Byla krásná, byla šíleně, ona byla tak krásná jako Bejrut. Pořád někam jezela a vracela se jednou z Londýna, jednou z Havaj, jednou z Granady. Byla blázen do rulety. Jsem přes den válčila. V noci jsme s tvojí mámou hráli kasíru. Carmen tančila. Tančila pod bejrutským nebem. Tančila pod F-15, který na nás házeli tříštivý bomby. A my jsme hráli. Hráli v Bejrutu Bakarat. Moc jsme hráli v Bejrutu. Moc. Když tentokrát vůbec nevím, kam šla. A teď víš, že ráda hraje. Hodně lidí nenávědí.
Protože je pro ně moc svobodná. Říká si, že... To jsou, že všichni celý život říká jenom, že... Co? Moc milenců? Aspoň jedna ženská jim zdobíte.